nového kolegu a dlouholetého spoluhráče, aby společně s paní Adelou Fáhlovou z Ministerstva kultury přišli k nám sem a tu cenu vyhlásili. Takže dobrý večer, takže zlatou cenu OSA získává mému potěšení Vadim Petrov. Prosím, tady mnohem, učil jsem teorii, učil jsem skladbu a chtěl bych říct, že na tu dobu ohromně vzpomínám a zvláště na své žáky, které dneska vlastně mě tvoří rozšířenou rodinu. Já jsem v životě velký štěstí, protože jsem měl vynikající profesory Jaroslava Řitkýho, Václava Trojana, prostě Pavla Bořkovce, Václava Dobiáře, nemohl jsem si nic víc přát. Všichni chtějí být originální a hledají originální vyjádření. A čím víc kombinují, tím je to horší. To buď to ten nápad napadne, anebo ten nápad nenapadne. A upřímně řečeno, já jsem nikdy nevěděl, kdy mě napadne, co mě napadne, pro koho budu psát a tak dále. To vše jsem musel profesionálně umět. Dneska mám radost, že když to sečtu všechno, takže jsem napsal kolem 1300 titulů a jenom pro televizi jsem napsal asi 250 filmů. A já už když někomu řekli, že jsem vystupoval s Vlastou Bujánem a s Verichem a s Hegrem a co jsem s nima se všema prožil, tak nade mnou kroutí hlavou, jak to, že jsem to vůbec přežil. Já říkám, až budu starý, teda, takže se snad prostěma napíšu knížku, protože ono by to za tu knihu stálo. Zaměstnanci OSA a vlastně vám všem. Víte, pořád si musíme uvědomovat, buďme rádi, že máme takovou organizaci, jako je OSA, která je dobře vedená, která nám pomáhá ve své naší tvůrčí činnosti a buďme jí za to velice vděční. Na druhou stranu, já bych byl velice rád, kdybychom, já jsem si poslechl, kolik zastupujeme autorů, kdyby i právě my, autoři, jsme začali provádět renesanci české hudby, abychom hodně psali české muziky, abychom zaplavili český rozhlas českýma písněma, televizi, koncerty a tak dále. Považuji za samou morální povinnost, aby jsme ukázali světu, že na to máme, že nemusíme nikoho napodobovat. My jsme vzdělaní, máme velkou historii, přátelé, pojďme se jí držet. A tím pádem se i pokloníme našim předkům, kteří to dokázali. Pojďme to dokázat taky. Takže ještě jednou já vám všem za všechno děkuji. Thank you.
Thank you.
Děkuji.